Krásný den. Krásný den, i když venku v mnoha místech prší, hodně prší. Jak já říkám, nebe pláče. Nechtěla už jsem nahrávat, jako už kolikrát jsem řekla, že už nebudu nahrávat videjka, protože to jedno téma, které je nejvábnější, jakoby nejdůležitější, tak o tom se mluví, dá se mluvit, ale přesto je to nesdělitelné. Ale co, jsem doma, prostě to tak přišlo, každou vteřinu, svatý okamžik, se děje vůle Boží. Vůle Boží, Bůh, to je všechno. Tak matující. A proč to mate lidskou mysl? Protože Bůh, tak jak je přirozenost nás všech lidí přijímá, tak Bůh samozřejmě není. Jsme. Jasně. Nedává to smysl. My jsme Bůh. Všichni jsme Bůh. Ale proč říkat Bůh, když to zase odvádí soucnost? Neexistence. Blažené nicno, nepředstavitelno, nepojmenovatelno, nesdělitelno, to jsme my. Já jsem nechtěla natáčet tohle video. Nikdy by mě nenapadlo, že se nechám oholit. Ale díky nemoci, respektive díky lékům, jsem stále víc a víc přicházela o vlasy. A protože mě to stresovalo neskutečným způsobem, to není padání, že ráno se člověk učeše vlasy a má na kartáči vlasy a večer zás. To je kdykoliv si šáhnete do hlavy, do vlasu, tak máte chuchvalce vlasu. Nehledě na to, že po kobercích, v koupelně, v kuchyni, když člověk vaří, všude samé vlasy. Stresovalo mě nesmírným způsobem, když jsem šla k lékaři, upravila jsem si samozřejmě vlasy, umyla jsem si je všechno a upravíš si je, přijdeš k lékaři a vypadá to, jako kdybych, opačně, jako kdybych je neměla. A tak jsem taky, prostě to přijde, jak se říká, z čistá jasna. A řekla jsem synkovi, aby mi oholil vlasy. A teď je to nesmírná úleva. Já jsem spokojená. Má to i výhody, i nevýhody. Nevýhody to má, že
Že jako na krku, když je chladnější, je to znát. No, to jsem odbočila, ale asi proto, abych vysvětlila, proč teďko vypadám tak, jak vypadám. Ale co mě táhlo k tomuto videjku, tak to bylo to, že myslím, že už jsem to v nějakým videu říkala, že hodně lidí si už uvědomuje, že nemáme kontrolu nad tím, no nad životem, nad tím, co se nám děje, co se nám uděje, jak my se chováme. I když to tak samozřejmě vypadá, protože přece mi přišla myšlenka, že se prostě oholím, protože to bude pro mě z psychického hlediska lepší. Takže přeci, když mi přišla ta myšlenka na základě toho, jsem šla a nechala jsem si oholit vlasy, ale reálně je to o tom, že se to mělo stát. Mělo se stát, že mám mít oholenou hlavu. A jenom to vypadá, že to jde přes ty myšlenky. Že ty myšlenky se od někud berou. A na základě toho my všichni, ať už vědomí, nevědomí, duchovní, neduchovní, jednáme. Všechno se děje jakoby skrze nás a my nad tím nemáme žádný vliv. A je přeci tak krásně uvolňující, samozřejmě jenom pro toho, pro koho to má, že si uvědomí nebo že mu přijde to, že já jsem třeba někomu ublížil nechtěně a teďko on má nějaký problémy nebo je na tom psychicky špatně, ale není to o tom, že já jsem mu ublížil, ale protože v tom momentě svatost okamžiku je to, že má být ublížen, má se cítit ublížený a ty za to nemůžeš. A když ty máš mít pocit, ale já za to prostě můžu, trápím se, tak je tady jenom to trápení. To trápení je reálné, ale je to proto, že to v tom momentu muselo být, čili svatost okamžiku. Proto je všechno v pořádku, i když se nám stoprocentně zdá, že tohle přeci nemůže být v pořádku. Tak ten nepořádek je absolutně v pořádku. Krásný den všem.